Máme přeci socialismus a v socialismu se lidi na ulici nevyhazujou, že? Na rozestavěném sídlišti se někdy i pracuje. Tu 305 jste tak zprasili. My žádnej průser nemáme. No. Ale především zde žije tisíce lidí. Tu linku tady bych chtěla asi takový 10 cm od stropu. Se svými zájmy. Soudruhu, je to vůbec dostavěné? No dovolte. I problémy. Panel Story aneb jak se rodí sídliště. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.